Chceš, abych splavnul klauna? Kámo, čum, máš tady klauna. Nebude po mně! Zabijo! Zab toho klauna! Čus, jasně už videjka. Dneska tady se mnou Porty, nazdar Porty. Čus, čus, dar. A dneska si dáme speciální helvínský Lucky Blocky, lidi. Dneska si dáme speciální helvínský Lucky Blocky, který tady můžete vidět. A ano, po nějakých 30, 90, já nevím, letech prostě tady se mnou Porty, takže já doufám, že to oceníte. A jakože řeknete třeba jako, jestli chcete další videa s Porty, třeba jako by mohli být, jo? Co myslíš? Já si myslím, že je to možné. Já si taky myslím, já si myslím, že na 100% by to mohlo být možný, no, nicméně. Já jsem souhlasil, jo, já to nic nemám, kdyby něco jako, díky, že jsi zeptal. Ne, ty jsi přinucený fanouškama přece jenom. No jo, ty, tak ty se vždycky řídíš fanouškama, že? No tak, jsi přizpůsobil vždycky, ano. Ne, nicméně, dneska tady máme tady helovínský Lucky Blocky, jak už si můžete všimnout, takhle vypadají trošku jako, že se usmívají, když ono to na 100% nedopadne dobře, jak to takhle jako vypadá. A trošku jsem si tady takhle pohrál s mapou, aby to vypadalo trošku fakt jako do Halloweenu, tady máš třeba například náhrobky, jo, nějaký svíčky, prostě. To musím ocenit, velmi cením. Úplně, pumpkiny tady, jo, prostě, dekorace, všechno možný na této. Cením. Takže... Tak, ale teďko musíme zmáchnout toto, ne? No, jestli chceš, můžeš to potom zapnout, jako... Čuva, já jsem toho nehrál, že... Tak, ale, dobře, jak já to udělám, můžu to udělat teď? Okej, okay, zapij to, zapij to. Dobře, tři, dva, teď. Oh! Okej. Okay. Nice, oh. Have fun. No, já nevím, jestli nám to bylo... Oh, ono tam odpočítá, vážně, že jo? Hej, ty kráso, nice. No, okej. Okay. Go. Já mám furt dva. Musíš jít k tomu blíž asi. Je to aha, počkej. Počkej, ještě jedno. Kámo, ale ono to ukazuje jenom jednomu z nás. Mě to ukázalo, počkej, tři, dva, a dál mi to neukazuje. Mě to ukázalo, jedna a go. Nevadí, jdeme na to, lidi, samozřejmě pokud se bude velik líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo, řekněme, já nevím, klasicky 1000 likeů, bylo by to vážně super a jdeme se do toho vrhnout. Já tady mám dřevo, co s tím? Kámo, slyšíš ty zvuky? No. What the fuck? To mluví ten pumpkin? Já nevím. Jo počkej, něco máme v té truhle, já jsem to nevzal. Co tam je? A jo, hej, tady máme nějaký ty krumpáče. Kámo, ale jestli no. To dělá takovýhle děsivý zvuky, no tak to se máme na co těšit, hej. Čule, čáry, to má je Halloween. Halloween, tady mám nějaký ty, hej kámo, z myšašek, okej, klaunský mám. Ty vole. Cosplay na klauna. Co? Počkej, mi co? Prši. Co to? Haló? Mě to droplo hned. Jestli jsem slyšel nějaký zvuky do hajzlu. Co? Já nevím, teď slyšel nějaký zvuky, úplně jsem mimo. Kámo. Oh, co to je, co to je? What the fuck? To je jaký cukrátko, ne? Kámo, co to je? Ale je to zlatý. To je trick or treat, ale kámo, počkej, něco ti ukážu, jo? Co mám já teďko na sobě. Tak ty jsi dobrý pořek, já mám tohle. Já mám pumpkin granát. Aaaa, je, kam to si nech nakonec, protože na konci prostě budeme mít se samozřejmě jako jeden klasický battle, takže jo, nech si to nakonec, kámo. Dobrý, tak jdu na to, hali, musíme to trošičku, yeah. What the fuck? Co se sakra děje, co, já pojď nechápu, co tady, no, to je jedno. Kámo, pojď, jdem na to. Zase zvuky? No, slyším to. Lidi, co to je za zvuky? A to udělám vždycky, když jakoby ten, ne, ten pumpkin, jako, nebo ten lucky block, jakoby zbiješ, ne? Rozbiješ. No právě! Oh, TNTčko! Bang! Oh, nice! Kámo, je dobrý, že ty můžeš potom chodit, že máš má ty neviditelný bloky, to je fajn. Jaj, tak to je dobrý. Dobré, pozor. Taky jsem dostal, kámo, to! Tohle, koukej. Ty hajde. Chestplate, a ty ho nemáš už. Já ho mám, ale ho nemám na sobě. Ty máš kaloty? No k tomu. Oh, co máš, to je nice. Ok, hej kámo, ale nesmí to zdržovat, protože... Wow. Co zpíváš? Já nevím. No, hele, nesmí to zdržovat, protože těch bloků tady máme strašně moc. Kámo, tady mám zombie chestplate. Jo, kámo, tady se postavili další. Wow. Kámo. Co jsem to dostal? Co dostal? Candy bag, to můžu sežrát. Já tady taky dostal, počkej, tady Halloween, z toho můžu něco... Co z
toho můžu dostat nějaký pořádný dobrý věci? Hele, pojď, jdeme ničit! Kauřím to zemíka! Co tu máš? Čum na něj! Počkej, mám tady meč, mám tady meč! Počkej, on mi ale neubírá nic. Má rozparanou hlavu, fakt? Ale on mi nic neubírá. Dobrý. Dobrý, cajk. Viděl jsem, kdo rozseknul tu hlavu. Viděl, no. Ne, TNTčko. O, co pak to tady máme? Mám tady enchanting table a nevím, co s tím mám dělat, když mám jenom jeden exp. Jo, nevadí asi nic. Hej, kámo, fakt říkám, nesmíme to zdržovat, protože těch lucky blocků je tady fakt strašně moc. Takže normálně jedem, kámo, prostě. Budeme to dělat tím stylem, že... Kajzlu! Co? Proč se portnu tady? To by to zabilo? No mě taky, jako já jsem se spavnul úplně totálně někde jinde. Jo, tak se portni ke mně, já jsem tady u toho. Jo, nice. Výborně, jdeme dál. Výborně, já si dám spawn point. Nice. Tak jo, jdeme na to dál, co tady mám? Další super věci, to se mi líbí. Hej, počkej, můžu si něco craftit? Jak chceš, klíďo. No já právě, že se nejsem jistý, já jsem spolíhala, co mi vypadne. No. Co se stalo? Proč mě bouchnul blesk? Zase? Jo. Dobrý, to nejsou tak super věci lidi? WTF? O, dostal jsem kudlu, nazdár. To je prostě super tohleto, ou. Já. Teď už mám celý cosplay tady toho týpka. Já mám tohle. A nemám tu hlavu. Co to je? Ty máš klonskou, počkej. Tak já budu klaunem. Já se tebou rozdělím o toto. Já, díky. Máš nice. Klaunské věci, co to je? Jo, to je nějaký ten má v držce kost, nějaký týpek, si podívej odsaď dopředu. A jo, nějaký zlej pumpkin, no. Další. OK. tady je láva, bacha. No, to přeskočil, čau. Jo, ajaj. Ten to je? Kámo, bumbat. Ty dropují úplně všechny věci, ty vole. No, tady se to dropuje docela dost, musím říct, no. Už nemám nic zas, ale mám knife. Kámo, ne, já nemám, ne. Ne. Tady byla zrovna ta láva, takže nemá ten krumpáč. Sakra! Dobrý, ničím to rukou, pohoda. OK, kámočky, že beru tohle to. Vůbec, ale já se tady vezmu goldy, čau. Co zase jsem tady sebral, boha? Boha, jo? WTF? Bum bum. Uh-oh. Dobrý, okay. Je to cajk. Čum, mám knife, teda knife, chceš? Já ho mám taky, kámo, čum. Dobrý, tak já bych to stejně nedal, mám dva. Co ty hajzle? Tak jako ještě bych ti pomáhal, Kámo, zombík, pozor, zombík! U mě? Tak mě! Zombík, hajzlat. Jinak lidi, dal jsem portu trošičku víc na hlas, protože, hej, jo, byl to trošičku jako jí moc kámo, já jsem pamatil, že vždycky jsem byl až moc na hlas, takže teď musíš dát víc. Jo, no. Čum, co mám? Nějaký, oh, no, diamond armor. Máš dobrý, no, ty krásy. Já mám 24 diamantů. Oh, nice. To velmi cením. No můžeš vyměnit do toho cápka, ne? No jasný, ale proč bych to měnil, když se z toho můžu něco vycraftit lepšího. Nebo nemůžu? Diamantí boty mám tady, jo. Oh, já vím, co si vezmu. Co si vemeš? To uvidíš teď. Koukáš? Oh, beru. Koukej. No. Tak to je dost creepy, kámo, cože? Tady jsou klaunský masky. Cože? Tady jsou, mám tady tři klaunský masky. Tady máš. Jo, já mám tu samou, když tak potom. Počkej, já mám to samý! Kámo, Scarecrow head, nazdár! Kámo, já jsem teďkon za to dal 8 diamantů a vykopu jeden lucky block a mám to mám z něj to samý. No, no, taky právě. Hej, počkej, co je tohle? Poslouchej. Ne, kámo, mě vypadly všechny věci! Hej, poslouchej, já mám nějakou notu. A nic to nedělá. Jo, dělá! Počkej, co to dělá? Nevím, počkej. Vždycky to udělá zvuk. Čaroděj. Čau týpku. Jsi mi dal věci. Nevím, kámo, nice, mám diamanty. Co se sakra děje? Nemám krumpáč. Diamantový blok. A tak, ne, já taky nemám krumpáč. Tak počkej, já si jdu dělat ten. Tady crafting mám. Table. Dobrý, ne, já jsem, on mi vypadly všechny věci, no. Prostě to byl lucky block. Wow. Dobrý, no. Blesky mi tady. Díky no, díky kámo, díky moc. Díku co? Blesku. Blesku? Blesk mě tady úplně rozmátil. Thor. Ano. Tak, mám diamantový blok. Kámo, já jdu dál. Co? Mě to trošku zavalilo. Kámo, víš, jak to tady popadalo vedle nás? Právě no.
Hustý, a tak aspoň to je osvětlený trošičku. Ne, mě všechno vypadalo. No, no, to jsem měl taky. Moje diamantíky. Moje dia. Kde jsou diamanty? Měl jsem 40 diamantů. Je, taky mám pumpkin grenade, nice. Cože? Taky mám pumpkin grenade. Kde mám diamanty? Už je mám, dobrý. Ale počkej, já jsem měl taky pumpkin granáty, já nemám. No, tak já ho mám teďko. Co tě ukradl? Dobrý, tady je pec, co to je? Co to je? Zase, znova. No, ono to spadlo zase, no. Oh. Okay. Dobře, pohodě, to spadlo, dobře. No. Dobrý, v chillu. Hele, já jsem se dostal dál, tady si dáme možná asi spam point, si myslím, že to mohlo být tak akorát. Támhle koukám, že my bychom měli dostat, jo, my máme dostat tady luk a šíp. Luk a šíp? A musíme se trefit tamhle do batnu. Luk a šíp? Ano, úplně to dál, okej. Ty. Co to je, já jsem dostal to cukřík. Dobrý, trefil jsem se. Nice, armor. A tady dám teda spam point. Dej spam point. Tam se taky dej potom. Co směješ, co se tady směje? Někdo se tam směje? Dobrý, už ne. Look dal into the dal sky. Dal přes hubu. Zase to kámo, teďko tady spadlo strašného z pumpkinu zase. No, já jsem tu pár spavnul asi. What? Kámo. Co je? Já jsem ale mu dusil. Jsi slek nebo co? Ne, spadl tady Diablo a byl jsem z toho nadšený. Aha, taky to, oh, diamanty a jenom pro mě? Já, What? Blesky, ne! Sakra. Blesk mohl zabít, když jsem byl vevnitř. Nevím. Ale říkal jsem si sakra, co se děje. Okej, to jsou nějaký masky, scarecrow, to brát nebudu. Já jdu dál. Ne, zase ty zvuky, boha! Já to nesnáším, takhle prostě takový to, jak se někdo směje prostě jen tak. Tak hotovo. Hotové. To prostě creepy hrozně. Co to je za ne! Hoto? Kámo, Chucky! On ke mně mluví Chucky! Počkej, já musím se trefit tam do toho, aby se mi to otevřelo. No, přesně tak. Jo, on mi to dal Luka šíp, aha, směl. Jo. Ke mně tady mluvil potom, Chucky, ne? Kámo, cože? Ty vole, tak já jsem docela na hovno s tou, nebo jako špatně s tou muškou. Tak to nevadí. Mně to třeba nevadí. Jo, já jsem to dál, lol! Na třetí pokus, to je tím, že hraju. Nevím, co hraju, nic nehraju. Roblox? Chtěl jsem říct Fortnite. Co to je? Ne, ne! Kámo, ta lepka velká, tady přede mnou. No, to je hustá, co? Na, to jsi udělal ty? Jo, to jsem spavnul tady. Ne, mi to všechno, kámo, jak mi to všechno vypadne, to je úplně nejhorší. Jo, no. Ne! Požádnej lightning zase, tyjo. Dobrý, já jsem se zmusil věci. Koukám, jak jsi teda zase na sebe. To se to oblíkno. OK, nice ne. Toto. Co máš? To udělal nějaký znak? Ne. No tady? Co to je? Co to je? To je parák, nevím co to je. Kámo, tady je Slender helma. Nice. Slender chestplate, oh nice, bude se zemi Slenderman, kámo. A ty taky máš Chuckyho? Nemám. Tady to, Slender Leggings, to chci kámo, to chci. 28, to nemám. Já tu mám nějaký meč. Máš meč? No jakože, za diamanty si ho můžu mít. Čop. Ber ho. Jdi pryč. To je moje polovina. ne, prosím. Co je? Ten tečko. Aha. Dobrý. Je Slender Leggings. Uj, ježiši, tady si někdo, tak to si děláš. Co? Jsem si udělal spawn point a jsem debil. Ale nevadí, kámo, tady potom je další spawn point, by the way, když tak. Počkej, on si ten spawn point udělá, nebo si ho mám udělat sám? No musíš si ho udělat sám. Prý, tady je spawn point, tak se udělej, tak jo. Udělej si ho. Co? Tak jo. Aha. Co? Jo, aha. No. Tak jo. To. Dobře. Jo. Nemám problém. Co? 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 Bože. Co jsem to dostal? Co se stal? Nevím právě. Aha. Mám witch chestplate a nějaký oko. Teleporter mám. WTF? Mám nějaký oko, jmenuje se to teleporter. Koukej! Co je? Co můžu dělat? Co to zničilo? Jak se to zničilo, co? Do prdele. Co to je?
Checkpoint. Dobrý. Au, to beru, to nice. Kámo, já si úplně radost a zničilo se mi to. Taková, nice. Nahoda. Nice, dostal jsem XP, udělal jsem mi tady to enchanting ten. Sakra, to není moc dobrý, kámo. Je to skvělý. Ale, já jsem se dostal, už jsme za chvíličku u konce, kámo. Jo. Ne, já jsem zase ztratil vo všechny věci, ježmarjo. Potřebuju dřevo nějaký, já tady máš crafting table, můžu použít nebo ne, když ještě. Já tady bude tím, že nemám věc a potřebuju dřevo. Minecraft single player, let's play. Potřebuju dřevo. Ty vole, tady není dřevo nikde. Flying candy, jo. Počkej, tohle to chci. Je, nazdar. Čau, Wes. Počkej, já mám mít tady sám, jo. To má být čarodějnická ta čepice. Aha, ježišmarja. Nekam, koukni se, jak vypadá v inventáři, jak vypadá na hlavě. Počkej, já tady to si nemůžu oblíknout, nebo co? Ukáž. No vypadá suprově, no, ale pak na hlavě vypadá úplně jak... A ještě mám tohle. Co to mám? Co to mám? Kamu, máš? Chceš něco vidět? No. To spavnul goblina. Zar? WTF? Už je mrtvej. Chceš abych splavnul klauna? Kámo, čum, máš tady klauna. Nebo jde po mně! Zabij ho! Zap toho klauna! Dobrý, je mrtvej. Co to má za zvuk? Nevím, já jsem si s tou udělal ty ten zvuk. Ne! Jakouže máš esenci, nebo co? No, jmenuje se to clown esence. Clown esence, okej. Ne, tientičko! Stay down spawn point. Mě tady hraje hudba zás, prosím, ne. Berto? Ne! Bo vždycky, když to začne dělat zvuky, tak mě to zabije. No, taky mi přijde. Ne! Vykřice, kámo, co se děje? Blesky. Hromy, blesky, všechno to tady je. To je hrozný, tě, ale musím říct, že to je jako dobrý halloweenský, no. Jo, to musím. To je cool. Mně se hrozně líbí, jak to dělá ten zvuk, vždycky, jaký. Nějakýho toho démona. Au! Tak. Mami to zabilo villagera. Mám Diamond Sword a můžu si vycraftit nějakou dobrou věc. Teda vycraftit, sorry. Enchant. Vycrafti si, co chceš. Já potřebuju lapis, aha! No, to je v těch... Ne! Co jsi ten zombík? Vycrafti si, co chceš, vyenchantuj si taky, co chceš. Proč se to nemůžu kliknout? Hej, vás, on je neviditelný. Fire aspect, smite a looting, nice. No, nemáš ten lapis, ne? Dobrý. Velký pumpkin si tady postavil. Pat? Jakože... Kámo, co tu tady mám? Netuším. Pojď sem. Mě se tady spavnul pavouk. Ježi, ne, mě to zase zabije. What? Kámo, máš nějaký bloky? Bank, mám, ano, proč? Mě se tady spavnul obří pavouk. Fakt? No. Mám to, počkej, tak já tady dotěžím ty blbosti. Já se jdu natěžit bloky, no, protože já nemám. To má být jako to. Počkej, tohle má být jako bludiště, aha. Jsem to udělal na druhý pokus, no to nevadí. Neva. Jsi měl po flexi, jestli to udělám hned, ale udělal jsem na druhý pokus, ne. Jo, nevadí. No, mě to netrápí, tak to bylo jako. No, je pohoda. Lol, tady nějaký, aha, to je ono. Čau. Počkej, hoď si spam point, kámo. No. A kámo, pojď za mnou, tady máš obřího pavouka. Nevím, proč se tady spavnul. A však i tamhle, i tady je za mnou. Jako fakt? Tady. A jo, vidíš jo, no jo, já ho tam neviděl. Pavoučí. No, sorry no, prostě Spider-Man. Peter's Mons? Tak, počkej. Co tady mám v truhle? Nice, kámo, mám Slender chestplate. Já taky právě, potom budeme Slendermani, ne? Slendermans? Ne, TNTčko. Ježi, ne, zase to zabije. Co to je? TNTčko další. Kámo, čekuj, kde jsem? Ty už jsi tam? No, já jsem úplně daleko už. No, tak počkej, tak já se musím samozřejmě pospíšet. Mám dokonce i Slender bodky už. To mám taky, no. Tady je netopír, tady jsou netopíři, pomoc. Netopírci, ne. Pomoc.
mi lítej kolem hlavy a nevím, jestli jsou zlý nebo hodný, ale nic to dělá. Kámo, co se děje? Kámo, už tady mám netopíry. Ty mám nějakýho gasta, co se děje? Tam neumřu, ty vole. Dobrý, vypadá to, že jsem živý, tak pohoda. Když tady furt problikávala obrazovka, říkal jsem si, co to sakra je. Ne! Kámo, bude něco padat. Pozor. Dobrý. Ten u tebe asi. Hej, tady na denu lítá netopír, je hodnej, nebo mě chce zabít? Asi hodnej. No, já nevím. Dobrý, je hodnej. Musíš zjistit, já nevím. Já nemám lapis, tak to je zlé, tak to jdu pryč. Čau, čau. Čau, čau. Takzvaně zdar. Tak, jdu nahoru. Já jsem si hodit teda znova. Dobrý. No, musím si hodit znova ten spam point. Kde někde mi musel spadnout i lapis, ale nespadl, no, tak to nevadí. Nebudu padat znova. Už zase, ty. Ježiš, mě spadly věci! Už zase! Dolů mi všechny spadly! Uh-oh. Ne, dobrý, já je tady seberu, pohoda. Candy cane, tak nic. Toho to beru. Tady jsou ty neviditelné bloky, jak to je cool, to cením. Jo, to je fajn, no. Dvajzu. No, já nevím, jak se dostanu zpátky nahoru teď. Ale jako nechci říkat, já jsem umřel 16krát, ty jenom 10krát, jo, měl bys mě dohnat. Co, fakt, jo? Jsem čekal, že na tom Prahy budu hůř. Ne, ne, ne. Ono ne. Ono zdání klame. Co to tady je? What the fuck? Mě se tady spadlo. Ježi, ne, znova tohle od začne mluvit, vole, a zabije mě to, že jo, jen tak. Taký to, čau porty, tak jak budu zabít. Teleporter! Prosím, prosím. No, já jsem bouchl u toho, ty vole, a ono to rozbilo. Pěkně na prd. Ok, lidi. Třikrát aspoň. Jump into dream world, tady mám teda, takže já jdu dolů, jo, schválně. Tak jasně, no. Zabilo tě to? Jo, protože tady máš dropper, kámo. Do háje. Musíš se trefit do vody, a jak já mám ten render distance, ne, tak prostě nevidíš, kam máš přesně padnout. A dobrý, už jsem to dal. Nice. Blesky, hromy, blesky. Slender hlava, dobrý. Co jsem neměl ještě. Dobrý, je to v cajku, pojď. Ne! Zase nějaká hudba. Že to jsou jak tebe! Mě? Jo, jak jsi úplně bum, jak jsi udělal. Já prostě se lekne. Co to bylo, hej? Nice. Good. Vles nahoru. Iž ne! Tak. Dej se vrky věci. Ty staré jenom taky vlog. Jak mi to vysvětlíš? Kámo, mohl se vždycky spavne ještě 10krát, tak já to nemůžu. Já to vím. Ne. Já jsem spadnu. Sakra. Tady je čarodějnice. Velká. Zombíku, zombí. U mě zabije na jednu ránu. Tak to jdi do. Hajzlu. Kam? Nebo sem. Jdu zabít. Já vím, že už tady jsou poslední lucky bloky za chviličku, takže jako během chviličky bychom měli mít konec, no, což bude... Já tady mám ježibabí koště. Nice, kámo. To chci. Ježibabí koště. To chci. Ale mám tady nějakou notu. Aha, no. To je jako WTF, co to je? Co to je? Oh yeah. Co máš? Je ze mě zombík. Nice. No hej kámo, já už jsem na konci skoro. Jo, já jsem na konci. Teď chcípnu. Tak nic no. Tak nejsem na konci no, dva je. Já mám teleporter. Ne, ty máš teleport. Ale tak já si nemůžu udělat. No to nevadí. Tak. Nejsi, ne zase ty zvuky, mě to zabije jen tak. Taky to, čau. Dobrý. Tak, tady se hodím teda spam point a už tady jen pár posledních lucky bloků a máme to hotový. Aha, mě to zabilo dvakrát, cení. Ne, to pay, já jsem si dostal máme... spam point někde pod mapou. Ajej. Počkej, já to vyřeším. Já to věděl, že tady umřu, dobrý. Kámo, poslední lucky blok a mám to. Nice. Padám do té jiné dimenze. Padej do dimenze, hele, tak jo, kámo. Hele, jsem na konci, nebudu chodit tady na tohleto. Nebudu chodit přímo tady na tu lineu, protože, no víte co, prostě počkám na ní. Kámo, já tady mám hovno. Jako doslova? Jako doslova. Já tam měl taky hovno, bylo to hně... Jo? Ne, to není hovno. Kámo, to musím se podívat. Time, set. To jsem, no to je hovno. Já jsem tady ze strany, koukej, já to vidím, to je klobouk, to není hovno.
Kámo, se když si... To je hovno! Není to hovno! To je ten klobouk z Harryho Pottera, co mluví! No dobře, no tak no, tak sorry! OK, no. Mně to připadalo jak hovno, to je jedno, no. No, já jdu ale zase dolů. No, tak dodělej to, kámo, a prostě pak vlezeme tady do toho portálu, do toho cíle, za nás supportne do nějaký arény, budu už to doufat, jako. Tak jo, kámo, jsi taky na konci Google. Mhm. Tak jo, počkej, tak tam vlezem, schválně, co se bodí. Jen Vince, jako jsme jenom vítězové. Oh! Oh! Dítě. Fight! OK, dobrý, no tak dáme si nějaký čas nebo. No, portlás to teda do nějaký arenky, takže dáme si teda čas, dáme si na sebe nějaký věci nebo aspoň počkej, teda nějaký kostýmek. Počkej, tady máš dárek, tady ti dám tu helmu, že se nelíbí. Ukáž, jako máš helmu, musím něco vyhodit místo toho, počkej, co bych tady mohl vyhodit, třeba tohle, to tu mám, jo, tu mám taky, kámo. Hele, já asi přestrojím na klauna, já to vidím tak, protože... Já si přestrojím nějak jako zmateně, no, ale tak bude to já dobře. Asi taky nějak, protože já taky nemám úplně totálně všechno. Dobře. No, vezmu si možná tohleto. No, ne, nevezmu. Hele, by the way, diamantový a takovýhle věci si na sebe nedávej, ať máme prostě kostýmek. Víš co, aby jsme byli stylový. Kostýms? Dobře, mám. Já mám fakt kostým za celýho klauna. Total. Fakt? Já mám celýho klauna. Počkej, jak jsem ještě tohleto. Co máš? Nic. Co se stalo? Co je? Jak se usmívám, prostě to je topka, ne? Jako sorry, prostě to je super, prostě ahoj. No. To je top, prostě. Tak co? Tak jo, hele, já si myslím, že se do toho můžeme vrhnout. Dobře. Já přemýšlím, čím já tě budu zabíjet, jestli, no asi tímhle tím, protože já tady mám víc věcí. No, já mám třeba ten granát. Já, do prdele. No, já tady mám taky dobrý věci, tak můžem? Já mám nějaký, je to s ním? Taky počkej, jsi taky najím. Jo, jinak lidi, teď to koště, jak mám. Já s ním můžu lítat, s tím koštětem, čuč, já mám koště, kámo, jsem má čarodějnice. A víš, co mám já? Co máš ty? Diamantový meč. Ne! Ale mám taky a, už. Ale dobře, tak jo. Hej, tak jo, jdeme to, tři, počkej, dva... ten už je silnější. Já ne, není, tohle je silnější. Oh, dobrý, nic, dobrý, pojď. OK, jdeme to, tři, dva, jedna, jdeme to. Ah, co to je? Kamarád. Víš, co tady spavnu já? Dobrý no, tak. Co to je? Já něco spavnu hordu, to zabijí, místo tady bych to dávalo. Nejde, na tebe, pojď. Mě zabíjel zase ten gás, nebo pojď co to mě, je? Pojď na mě, aha, teď budeš jumpovat, jo? Ne, ono to už nefunguje! Pojď sem! Čau. Nic mi neubral zatím. Mě taky ne. Co? Ty mě taky. Já jsem si žral ten candy bag točíš. Já taky! Počkej, otevím na minutu. Ale už jsem ti rozbil v oblečení, ty máš hlavu. No fakt, sakra, moje helma, jak chci být clown boha. Co? Teď si představuji, že tam Fortnite dance. Ty hajzle. A já jenom. OK. Počkej, pojď za mnou. To byl ten pumpkin granát. Udělalo mi to jedno hápko. Počkej. Ne! Já jsem už toho teleportnout. Pohoda. Jaj, kámo, to ne. Kámo, počkej, pojď sem. Pojď sem, je. Počkej. No. Já jsem tady u tebe. OK, nice. Hej, počkej, já si ještě vezmu na sebe tuhle tu skerkou hlavu. Nebo počkej, já zkusím teda toho Slendera, jak jsem říkal, že jsem zde vzal toho Slendera. Počkej, to bylo tohleto a... No, aha. Minecraftový Slender. Dobrý trapák, no. Trapoš. A tak jako s tím nožem, to je takový fajnový, jo. Neříkejte, že ne, jako to je fajn. No, nicméně, já myslím, že to pro dnešní video stačí a doufám, že se vám video líbilo. Pokud hoďte like, pokud se těšíte za rok na další halloweenský lucky bloky, napište to do komentářů. Sportiv za rok další video. Za rok sportiv na 100% co bude, hej. A jo, mějte se, někdy si uvidíme někdy příště. Tak jo, zase, čus.